Takže čau vás lidi, mé jméno je Jura a já vás vítám našeho dalšího dílu ze hry The Forest. A opět je tady můj černý kamarád Narutis a Narutis, který se docela rozžávil na tady to natáčení. A jak si můžete všimnout, tak jsme docela pokročili, protože jsme chvilku hráli za kamerou, dejme tomu 20 minut. Takže jsme si postavili tady taky vlastně sklad na kameny, na styky a tady to je na klády, které bohužel tady nejsou, protože všechny klády dáváme tady do toho opevnění, který už máme tak 10-15% a Narutis tamhle kámoš. A ještě jsme si tady vykraftili takovýhle krásný oštěpy a taky tady jsem udělal taky náš pěkný totem první. Kámo, pojď ven, jo? Rozdáme si to venku, jo? Počkej, já chci zkusit trefit. Tak jo, já si jdu ale dívat. Tak jo, Narutis bacha, měl by tady pak běhat takový šuleni s baterkama jako na hlavě. Pichle. Jo, ono by to mělo být možná větší damage. Tak to by bylo, přišel jen jeden. OK. Jo, srnka, ano, přesně na to jsou ty oštěpy. Ale nebudeme jí nahánět. Já bych radši... A jo, a vlastně jsme se tady renovovali náš sušič tady toho jídla, protože jsme asi, no, my jsme se to všimli až po natáčení, jak jsme hráli za kamerou, ale nějakým záhadným způsobem jsme se ho rozbili asi při nějakým fightu, protože prostě tady nebyl, i když jsme ho hledali. Tak já tady píchnu do tady toho, nevím, co tam mám, asi listí. Tak a co mi budeme Narutis, už budeme spát, je docela nebo ne, jako nevím, já to nepoznám. Jestli je pozdě. A ano, tady za to jsem zapomněl, tady naší trepku na králíky, jelikož ale ta bohužel spíš jsme ještě nenarazili na to, že by v tom něco bylo. Jo. Takže nevíme vůbec, jak to funguje, ale v dnešním díle, co máme vlastně v plánu, co máme v plánu, Narutis? Máme něco v plánu vůbec? Mám kurva vědět, ty jsi tady plánováč. Asi budeme pokračovat tím, že no, až tady Narutis pokazí strom, tak bychom se pak šli vyspat. A já bych to viděl, že... No, protože se nám rozbila jedna ze zdí. Jako myslíš, aha, to bude možná tím, jak na to padají ty klády, že by to fakt dávalo nějaký damage? A nejsou tam jenom dveře? Ne. Ne, vidíš tady nějaký dveře snad? Bohužel ne. Tak počkej, jo, basic wall to není. Je to... Ne, tady to není. Kde pak to je? Tady, defensive wall. Špatně se to napojuje. Ježiš, tady je nějaký šulek Narutis. Ježiš, Narutis, teď tady je docela víc. Koukal, no? Minimálně. OK, chceš se s tím srát, nebo jdem spát, serem na ně. Fuck you guys. Yeah. Taká trochu ochcávka. Měli bychom to uložit, takže já si to jdu uložit. Teď chvilku black screen. Boom. Myslím, že už se... Hej, doufám, že tamhle ten cápek nám nejde krást to jídlo. Nebo že by to zničili. Hele, tady týpek hoří. Jdem spát. Zle znova do ohně. Jo, proto říkám, že to jsou taky negři. Tak, máme den. A mě zajímalo, jestli nám ukradli to jídlo. A mám docela hlad i žízeň. Jo, v dnešním díle, co bychom mohli udělat, tak by byl ten kolektor. Víš, co myslím? Chtělo by to, no, vydat se někam k vodě, tenhle čelovi. Jo, tak asi se na to vykašlem a v dnešním díle půjdeme teda najít vlastně, a tady je log, já ho vemu. Půjdeme najít, pokusíme se najít vlastně želvy. Narutis! Pojď sem! Kde seš? Tady, vepředu, čum na to! Ono to fakt čí. No, máme králíka. Jak to funguje, jako teď mám jako nadzvednout a zabít? What, jak to...
Mám ho v ruce. Zap ho. Jak ho mám zabít, když ho držím, vole? Teď ho držím já. Tyhle, co máš, hoduješ, vole? Aha, on už je asi mrtvej. Okay. Tak, mám ho v peku, takže já ho dám na bezpečné místo sušit. Pro nás. Sušo. Tak, jo, takže jsme si osvědčili první věc, já tady odhodím šutry, počkej. Jenom co vlastně, jo, teď jsem si vzal víc, akorát. Tady to sám bude hodit. Tak a my jdeme teda hledat želvy. Doufám, že až se vrátíme, tak tam bude další králík třeba. Možná je, no... Víš, kudy je voda? Ne, jdu po čuchu. Typoval bych to tudy. Počkej se vydáme někudy. A já myslím, že to je tady tudy, protože jsme vlastně přišli od vody a šli jsme tudy. Jo, mám pravdu, určitě mám pravdu. A jsme u břehu. Akorát by mě zajímalo, jako, jak vlastně zabijeme želvu. Ale tady jsou nějaký kachny. Co to jako... No fakt, tady v tom rybníku. Možná je můžeme taky pak nějak to ovládat. Teda chovat. Můžu ji třeba čapnout nebo něco? Nartis nemůže je čapnout. Plavu mezi kachnama. To je smutný. To je mé maskování, já jsem. To vždycky taková ta. Říkej mi malá kachna. Tak jo. Oj, to Jo, nějaký zvědos. Aha, oni tady mají tady to. Mám to ničit? Ne, počkej, to je kytka. Tak nic. My se vydáme dál. Směrem za vodou, nebo za troskama našeho starého letadla. Rest in peace letadlo. Jo. A tamhle mají tu. Aha, tady je asi někde jejich území, bych to typoval. Tak, musím se nám srát. Mám si styky. Naruto z kufry. Modní policie nás už nemůže zabít, máme kufry. Do prdele. Tak. Já jsem pokrytý krví, musím si vymýt. Růžový kufr, ten jsem si vždycky přál. Cože musíš? Koupat se. Já jsem čistý. Počkej, jakože v real lifeu. Ne. Už jsem si myslel. By to nedošlo. Tak, ale jo, Narutis jsme u moře a tamhle jsou nějaký, to jsou pěkný hory Narutis. A tam by nám byla zima. Jo, tudy ne. Shit, Narutis. Asi jsem našel jejich vesnici. Ale nikdo tam není, já bych to šel zčeknout. Já bych jim zničil hlavně tady ty sračkozní totemy. Tak. Pojď. Zničíme jim to tady. Počkej, aha. Ani nemusíme, oni jsou vyvražděný. Tady to zničím. Všechno zničím. Lizard! Zab ho! A starý. Víš, že v těch stanech se taky dá ukládat. By the way, těch stanů je tady víc. Narutis, kámoši. Oni se vrátili. Sedem na ně jdem, Narutis, tam jich asi 6. Takže my jdem výprava za želvama. Tak, jsme na pláži. A želvy by teoreticky měly být na pláži. Našel jsem hvězdici. Ta nám je hodně k prdu. Oni jdou za náma. Ale 4 jdou. Tak se s ním budeme muset vypořádat. Počkej, já vemu, ty vole. Tam má... Ty vole, tady to. Sračka. Jaj, to nevyšlo. Uhni. Jdu si prosím o štěp. Já zkusím házet, i když mi to... Jak mi to nevychází. Tak ho budu bodat. Tak pojď, už vzdechni. Jo, už chcípl. Mám si tady jeho zbraň. Tak, to nebudem brát a my jdem za želvama. Narutis, proč vůbec nemluvíš? Jen tak. OK.
Musíme jít želvy. A pak zjistit, jak tu želvu vlastně zabijem. Protože ten krunýř vlastně neprobujem, když ho potřebujeme. Jo, potom musím pilulky, protože mi dali docela damage. Želva! Píchne myši do oštěp do... Ne, čumona se schová, mě to bylo jasný. Jak ji zabijem? Odejde, počkám až vyleze. Hele. Dostala. Musela dostat. Ty děvko. Já si ji osedlám. To určitě funguje. Já ji zapálím. No, co není za pikem, to bude fungovat. Počkej. What? Ona zmizela. Aha. Ne, pořád. Ne, já jsem měl bůk jenom. Nardis. Jak si ji nechce vylíst, no. Tak půjdem kousek dál. Jo! Mám jo, svini. A jdem pro další. Čím víc želv, tím víc, já nevím, Adidas. A rovnou bychom to mohli vzít jako výpravu za jídlem, takže vlastně budeme brát všechno, co dává jídlo a nebo krunýř. Co ti dala všechno ta želva? Jenom krunýř, nebo? Jeden krunýř ani u sebe nemám. Cože? To musíš mít. Jo, dobrý, mimo. Tak se vrátíme, půjdem přes les a zkusíme. Tam jsou nějaký chajdičky. Kde? Není to další vesnice? To bude určitě další vesnice, já se toho bojím. Tak ukaž, what? Tak takyhle chajdičky jsem tady ještě neviděl, možná jiný kmen. Hele, tady je žralok. Jo, tak ho pozdravuji. A tady je mrtvej a druhý. A třetí. A u tebe asi už nějaká žraličí gangbang party a pak ty ženský je zabili. Oh shit. Měli je někdo varovat. Ok, co je tady? Chajdičky. Tady mají docela fešnou skluzavku. A v té chajdě je pěkný hovno. Juhu. Ok, tady píšou, že nám chybí ještě 91 logů na myslím, že to píšou kvůli těm hradbám. Taky bych řekl. Ok, tak v těch chajdách nic není. Takže já bych se vydal zpátky k našemu baráku. Ale dnešní cíl máme splněný. Našli jsme... To ještě jednu. Já to vemu tady tudy, pokusím se najít zbytek nějakého kus letadla. Vlastně ty mě... Já bych dal po moři. Počkej, kam jdeš? Dal po moři. Jo. Tak. Co pak to tady máme? Tady máme nějakou studánku, dá se říct. A... trochu popoběhnem, ne? Ale mám lizarda. Pícha. Tak, mám lizarda, to je hlavní. Wow, a tady to vypadá jak nějaký jabloně. Fakt máme tady vypadají. Ale asi z toho nic nevíde. Jenom styky, ne? Ani to ne. Prostě nic z toho nepadlo. OK, takže tady nic není. Zkusíme vyběhnout vejš. Tak. Čo tu? Ne. Nardis. Kufříky. Co pak? Další vesnice. Ale mají tady kloty. Jakože... Jo, trefil jsem jí. Jsem asi ten teďka největší lovec srnek tady. What? Jo, to je další. Myslím, že oživla. Mám tady další. Hele, počkej, to bych taky mohl dát. Tu jsem taky zabil.
Říkejte mi Jura Srnkovrah anebo bdslovec.com. Pojď na Artis. Vidíš to? Já už jsem u těch hor, ty vole. No já taky. Počkej, co? Jo, a jo. Já tady nechci být sám. Bůh ví, kdy se vrátí. Takže běžím za tebou. Směrem k tobě, ne přímo za tebou. Jenom za tvojí jmenovkou. Myslím, že není dobrý nápad. Myslím, že není dobrý víc na hody, co? Když nemám žádný oblečení teplý. No to asi vůbec. Já beru nějaký... Hele, Nartis, teď se uvidíme za chvilku. Joha, tady je úplně sněžná krajina. Jo. No právě. Je tady zima, takže tam nejdu. Kam se to zalezej? Ještě vidím jakoby. Ty jsi za tou skálou doufám, ne v té skále. Jo. Počkej, Nartis, kam jdeš? A tebou jdu. What? Jo, už vidím, tady jsem. Hej. Hello, nigga. Tak já bych chtěl zkusit něco vykraftit, protože... Prej jsem mokrý, musím si to hlídat. Nartis. Čum, co mám, co mám. Já mám napití. Jo, co? No, takovou tu, já nevím, jak se tomu říká, dozičku, ale nevím, jak to funguje. Can be used getter can, what? Já myslím, že mi to... Já musím mít ještě asi nějaký taky ty čistící píčoviny, ne? Tak, najíme se. Tak, co z toho ještě můžeme udělat? Z toho už asi nic. Z toho můžeme dát armor. Tak. Zajímavý. Já jsem mu oštěp. Protože proč ne? A počkám na Nartise. Tady je srnky. What? Já mám taky ptáka na ruce. Tak tohle bylo hodně divný. A ztratil jsem... Nehejbej se, kámo. To nebude bolet. Jo, víš co jsem teďka zabil právě. Víš co mi teďka... To si sebral ty, doufám, Nartis. Sebral jsi to divoký prase, doufám. Jo, máš jeho hlavu. Ale já ho chci. Tak. Tamhle, ten oheň tam udělal ty. Halo. Ano. Tak jdem domů. Proč? Jen tak. Asi jo. OK, jdem do home. Myslím, že dnešní výprava byla celkem užitečná a vydařená. To se musí nechat, veď Nartis. To je jasný. Máme želvý krunýř, máme divoký prase, máme hromadu jídla a máme něco, z čeho by se měla dělat čistá voda. Mám takový takovou tu násosku, co používali taky ty domorodci, nebo ve středověku, jak se používala. Jo, ale tady by měla být někde ta vesnice. A přesto se mi moc nechce. Takže já to tady přeskočím, a tady je zima, tam nechci. Tak, jdem na Nartise. Nartisi, ty tam stojíš? Já jsem trošku pozadu, jsem si něco koukal. Aha, dobrý. OK. Jdem prohledat tu vesnici. Když už tady nic nebude. Co jsem to tady našel? To byly nějaký baterky. Nic. Mám si aspoň kloty. Nartis, aport! Tady žádný aport, ale... Tak. Mám si tady další kufr. Nějaký věci z něj máme. Lol, Nartis, když rozbiješ tu železnou krabici, takovou tu šedou, tak z ní vypadne nějaký počítačový... Aha, to jsou laptopy.
Čum, když rozbije tady MacBook, hej, tak z něj máme nějaký čip. Vůbec nevím, k čemu to slouží, ale tady je další laptop. A... abych šel směrem home. Protože... To nějaký rich lidi. No jasně, tak to bylo podle mě z toho to bylo z toho letadla, ty obrazovky, ne? Jakože z těch, co jsou zabudovaný v těch sedačkách. Tak, domů to máme docela daleko, ne? Trošičku. Hele, nehybej se. Mám ho. Já jsem fakt... No, to je čuníka. Ano. Říkám. A jeho maso vypadá. Sníky. Jo. Pích! Musíš počkat. Pojďme takhle naproti. Vylez ty svině. Pojď dál. My tu nejsme. No zase... No, proč zase vidím, že zmizela. Jsi vadnej. Ježiš, já mám nějaký bug tady. Bože, mě zmizí. Tak tíhle důležitý. Tady je druhá. Ne, to je dá. Pích. Mám jí tak... Já už ten kronič ale nepoberu. Můžu níst jenom jeden. Mám jí taky. Fakt? No. A jo taky. A to myslím, že nebude tím. To myslíš, že máš nějaký omezený počet, jakože úplně. To je jedno, máme dva krunýře, to stačí. Tak, teď doběhneme domů. A koukám, že to bude takový závěr epizody. No, nicméně, Naruto se zase pozadu. Klasika. Já jsem se koukal, jestli nemám něco vyhodit. Tady je pěkný jezero. Běží za tebou týpek a já běžím za ním. A já koukám. Tak pojď. Jo, tak ten co to nebal týpek. Ten přiběh a hned mi fláknul. Co ty? A další. Jo. Kamaráda. Ještě jednoho? Nebo tady ty dva? Au. Tak nediv se, tady kousek je ta vesnice. A i ta druhá vesnice. A i ta vlastně ty baráčky na té poušti. Je jasný, že tady prostě nejsme sami a že jsou docela ve velký přesile. Měli bychom splynout s davem, nebo... Jak se to říká? Želva tady. Co? Tam byla další želva. Jo, bohužel ji nepoberem. Škoda. Hele, tady jsou... What? Naruto, víš, co tady je? Co pak? Hádej. Ten tam, ne? Příští, nějaký, až mám víc vybavený, jak jsem pustil, to je jasný. Můžeme jít dovnitř? Nemůžem. Já se mu podívat. OK. Hele, tady je naše velká díra. My bydlíme tamhle. I když počkej, tady by mohla být lepší rozhled. A nebo aspoň, kudy se tam sakra dostaneme. Tohle mě fakt zajímalo. Podle mě se tam dostaneme to... Tohle to je Iber hluboký. Tam se dostaneme vlastně určitě do té té průhlobně, tam tou dírou, jak tam seš teďka ty. No, to mám, no určitě, protože dole jsou taky. Jo, tady vede dolano ještě níž, no. To jsem nejspíš, jo. Wow, tak tam se rozhodně podíváme v dalších dílech. Jo, ježišmarja, než vlezu nahoru, tak to bude to hlavně dlouho. A já už jdu snad skoro budu doma, ty vole. Tak. Už tam snad doběhnu, doufám, že nebudem úplně vykradnutý a všechno zničený a takhle. A že tam nebude nás čekat 20 těch týpků. Myslíš, že se tady dají najít nějaký přeživší? No ty vole. Nebo že tady jsme v tom sami? Jo, to nikdo neví. Hele, vypadá to, že tady nikdo není. A koukám, že žádný králík navíc, děláte si mi srandu. Tak, vyložíme tady všechny důležité věcičky. Tak a já si naberu sticks. Nevím, kolik jich potřebuji. A dáme B.
A dáme water collector, kde pak to máme? Jo, to je jako na dešťovou vodu, ale, takže to bychom měli dát třeba sem. Tak, Nice, to bychom měli. Uděláš druhý, ne? Tam připrav jedno pro mě, no. Tak to potřebuješ jenom 4 styky. Jo, takhle připrav, už to chápu. Už jsem to pochopil, dám to hned asi vedle. Tak, zhruba sem. Aby jsme to měli pěkně vedle sebe, aby to tady bylo hezký. A já se chci podívat, jestli náhodou tady nemůžeme dělat třeba nějaký louče, nebo prostě, tady můžeme dělat takový standing fire. Ale ten prostě, to není jakože louč, tady pověšená někde, třeba někde pozdější části hry. Jo, by to ale, no, tady má. Tak. Kde to je? I need items. Climbing rope. Jo, hele, tady můžeme dělat taky. Ne, tohle dělat nebudem, to je píčovina. Ne, to jsem fakt nechtěl. Tady je postel. Uděláme si pak tady lavičku někde, ne? School lamp, akorát co tady to. To nevím co je, to ještě asi nemáme. Tak podívám se tady. Tak tohle bychom si pak mohli udělat na Rutis, takovýhle happy birthday trap, taký prostě klacky s tou zdí, kde jsou napichovačky, taký sračky. Mohli, no? Tak, jo, já myslím, že je na čas se rozloučit, takže pokud se vám opět video líbilo, budem rád za každou podporu v podobě lajku, odběru nebo komentáře. Můžete, nebo spíš nezapomeňte se podívat na můj Twitch, třeba když se podíváte, budu zrovna online, takže byste mohli hodit follow, abyste byli v obraze, stejně jako hoďte like na facebookovou page, abyste už byli v obraze, kdy vyšlo nový video a co se zrovna chystá. A mě nezbývá, než se s váma rozloučit, a ten Rutis by se měl taky rozloučit. Ale nemusím. Já už ho vidím. Takže ještě jednou díky, že jste se dívali, každá podpora fakt podpoří, jinak by to nebyla podpora a u dalšího videa čus.